Vítejte v Music Bloku, dnes přímo léčivém. Svěřte se do péče ztracených existencí. Díky naší nové psychoterapeutické metodě se bude moci dnes každý zbavit toho svého, jak já říkám, Music Bloku. Zkrátka svého hudebního komplexu. A koho má pan doktor v čekárně? Nejprve Glena a Markétu, dál paní Lucii a Francouze Justice. Soutěžíme o bílou velrybu. Dobrý den, já se jmenuji Barbora a jsem operní pěvkyně. A můj problém je, že já nevyspívám tříčárkované C. Šilsky! Ahoj, já jsem bubeník Bráník z kapely Zlej Kas. Já už s nima nemůžu hrát. To je jenom váš vnitřní pocit. Ne, já už opravdu na to nemám. Divoký byl! Musíte chtít. Znovu si za ty bicí sednete. Tak dobře, když chcete, tak já si teda za ně sednu! Já jsem Zdeněk. Já jsem hrál na kytaru. Jsou úplně všude. Pronásledujou mě. Začalo to na koncertě. VDPček! Parita na parita, my bichty, bichty a ká! Děláš bichty a oko! Kytary! Matýry ni Praga! A já se jmenuji Denisa a jsem zpěvačka. No a já mám tak strašně vtipný texty, že já se před nich hnedka odbourám vždycky. Krištof! Tak zkuste něco. Za pět. Za pět? Ne, pětko ne, já jsem... Ahoj, já se jmenuji Petr. A mám problémy s alkoholem. Ale protialkoholní dělá nešpo. Ale já mám problémy s alkoholem, když diriguju. Rum, vodka a becherovka, rum, vodka a becherovka, víno, pivo, tequila, víno, pivo... No a tohle všecko, já kdybych při tom dirigování vychlastal. Vohnout! No a já jsem Leoš. Celý 400 let příběh Romea zná svět. Jen se svojí Julí žil lásku, jak má bejt. I nám to hezky začalo, do řeči jsme se prostě dali. Byla si tak krásná, tebe Kapuleti adoptovali. Myslel jsem, že je to navždy na věčnost krát dva. Ty jo, pěkný kožich. Jo. Plastic people! Egon Bundy. Michal Hruza! A pane šéf, nevíte náhodou, na kterém pódiu začínal kariéru Glenn Hansard? Jestli chcete něco vyhrát, tak soutěžit běžte na internet. Podumejte, odpovězte a vyhrajte bílou velrybu Michala Hrůzy. Se k tobě vracím, jsi stejná jako já. Pane šéf, kdy přijdou další pacienti? No nejsou. Ani já tu bez Music Bloku nebudu. Svá křídla znovu rozpínám. Ani vy nebuďte bez Music Bloku a ve zdraví si užijte i celý následující týden. Příště tu na vás bude čekat Bruce Springsteen s novou deskou Magic, koncert kapely Against Me a taky drsný bavič Jiří Krampol. Mějte se moc hezky.